Malovaný, nedátele malovaný, dejte aspoň bílý, slepička se jiný. Dobře. Koukám, že už jste prošli půl toho. Tak, kucí. Jsou ještě nějaký na cestě? Jo? Jo. Ano. Jo. Tak počkej, co vám tady vyberu? Nějaký tohle. Tak. Děkuji. Prosím, ahoj. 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 Tak kdo pak to tady jde? Kdo pak to tu jde? Ahoj, vás vůbec neznám, ahoj. Čí jste? Jo, to jsou kluci vrátných, no jo. No. Tak kluci, ale decentně, jen tak lehce. Tak povídejte. Povídejte. Pojďte dál, pojďte se. Tak povídejte. Takže, hody, do provody, kuřátko šlo do hospody, dalo si tam strkana, tancovalo do rána. No krásně. A se rozpletla pomoc. Tak pojď, já ti zapletu, dám ti na to parády, pojď. Pojď, zapleteme jí. Rozbavíš, tak kucí, co si dáte? Chcete normální vajíčko nebo nějaký vajíčka? Asi čokoládu. Asi čokoládový, ne? Tadyhle malýmu dáme zajíce, tu No má. to se dá kinder vajíčko, ty nemá rád. Jo, ty má rád, tak ty to vydám kinder vajíčko. Tak, a co vy si vemete? Mám tady. Já si vemu taky kinder vajíčko, Ty si máš taky kinder vajíčko, a co ty si vemáš? No, já vím králíka. Králika, tu máš, tak. Děkuji. Prosím. Ahoj. Naschledanou. Ahoj. Ahoj. Tak to hodně vyhodujete. Děkujem. No. Jo, ano. Ahoj. Ahoj, ahoj. Něžně, Sáro. Hody, hody. Hady, dobrá. Ano. Au, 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 au. No tak to já budu se dát nějaký ty vejce malovaný. Ahoj. A další. Já mám dítě tam. Něžně. Ten má dokonce dvě. Já mám. Tvoj ocasy. Další děti, pojďte, další. Pojďte dál, děti. Tak dále. Sedni si. Já to vidím. Já si sednu. Sedni si. Ježiš, a další. Jo, ne, to je. Já to mám nedal. Dáš si panáka. Já to jenom dokumentuju a hned se ti budu věnovat. Vajíčka do košíčku sem. Tak, Děláme. tak a tu pochybíš. Říkám mladý šťáva. Takhle. Jaký vajíčka? No. Tam horák ještě by tady blábol. To je něco za pálec. Já to musím taky vyfotit. 7 svítání. Sednou. Co znám 7 svítání. Až konečně ten poslední za hory zapadne. Řeky se sedmi kameny se podáme. Kabáty asi ne. Kabáty. Všichni. Rovníčky pojedeme na luka, až kukačka zakuká. Kukačka už zakukala. Kam ještě? Zaplakala. Ale to je nejhorší. Taky, vždycky někam jedeme. Tam mají mimino. By to, já mám jednu dětskou písničku. Děti. Děti, Ne, zakopem. Seděli pod pětou. Tři malé citronky
zůstali na hladině. Jeden praví přátelé, netvařte se tak kyselé, vždyť je to vlastně veselé, že nám patří moře celé. Rýba roba, ču, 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 rýba roba, ča, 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 rýba roba, baládu svou, rýba roba, ča, ča, ča. Zatleskáme panu umělcovi, za to je nejlepší, když řekneš na tu naší. Lopatou zlatou, kopej hrobu, lopatou zlatou, budu spát, lehký jak peří, budu spát. Příběh můj, No prosím tě, já mám nikdy je to nevydrží. No to jo. Ale já jsem o tom hodně přemýšlel. 2 koruny. Ale ona to je hodná holka. To rovnou, já platu jenom křivý. Já jsem fakt si to prostě úplně šílená. Já jsem teďko doplejtala